Čauk lidi, vítám vás u dalšího Redstone tutoriálu s Lianegrem. Dnes si ukážeme takový stakovač lodiček. Takže když tady se položí lodička, tak vidíte, piston zatlačí a stakuje všechny stejně. Kdybyste ji položili o něco dál, o něco blíž, vždycky se to nastakuje stejně. Tak, a mě teďka napadlo, teďka asi 2 vteřiny zpátky, že bych mohl postavit stakovač, který by se rovnou stakoval do zásobníku. Takže zkusíme si ho postavit. Měl by tady mít redstone. Takhle by měla být ta torčka. Takhle redstone. Tady by měl být piston. Tady by mělo být sklo, pozor na to, protože jiné materiály nepodporují string, který je navlečený nad tím. A teďka, nebo položený nad tím. Teďka tady si položíme ještě druhý blok. A dáme si tu tripwire. Tak, tady to máme. Teďka si to zbouráme takhle. Schválně to vyzkoušíme, hop, hop, dobrý. Vidíte, propouští to i bloky, takže v pohodě. Teďka bychom si tam měli dát kaktus, takže kaktus a potřebujeme písek. Písek, písek, tady máme písek. Písek, takto, kaktus, loďka, bum, bum, hotovo. Takže my to ještě musíme vylepšit tak, že piston posune loďku a Hooper ji nasaje, takže jakmile se to tady pohne, tak tohle zrušíme. Tak. Tak tady bude písek. Ne, to je moc vysoko. Tady bude písek, takto. A takhle by to mělo fungovat. Šup. Ne, špatně otočená loďka. Takže takhle. To nějak nevychází. Chtělo by to asi vodní proud. Vodní proud, který posune loďku na piston, ne na piston, na... Jo, takže kyblík, voda, písek nepotřebuju. Písek mám totiž tady. Takhle. Tady se dají hoopery. Čestka, kde máme čestku? Tady je čestka. Tohle to nepotřebuju. Teďka hooper. Tak. Dám to takhle. A teďka vycházím ze zjištění, že vodní proud neubližuje kaktusu, takže teďka čestka ještě jednou. Takhle. Třeba takhle. Hooper. A měli bychom si to nějak obstavit stonem. Takže tam to byl stakovač a tohle to bude stakovač do inventáře, takže mnohem lepší, bych řekl. Tak. Tady si dáme, no třeba takhle. Hop. Jo, a teďka tady hodíme loďku. Ne. Trošku nedomyslel, protože loďka potřebuje 2. Takže to ještě rozšíříme o 1. Tady dáme sklo, nebo ne. Cože to tam mělo být? Co nevadí? Co nevadí tomu? A je to pevný blok. Anvilka nevadí? Ne, anvilka vadí. Tak. Uh,
Počkat, zkusíme to jenom s hooprama, schválně, jestli tady takhle bude stačit. Hooper. Takhle. Tak. A takhle dejme tomu. Tím pádem se vodní proud dostane tam, kam potřebujeme. Sakra. Takhle. No tak. A musím ho tam strčit. Takhle. Šup, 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 šup. Bum. A chyceno. Takže já si to ještě vyzkouším několikrát tady před váma, ať mi věříte. Šup, už tam jede. Šup. Zas tam. Hop. Tak, jo, je to super, ještě to takhle obstavím a máte rovnou sběrač, pro jistotu si tady můžete dát ještě jeden takhle, ať vám to nevadí. A teďka už tam stačí dát jenom ten stakovač, který vám to tam bude pouštět a bude se vám to dávat zpátky do čestky, takže nebudete muset ničit nějaké, jak bych to řekl, lodičky, ale jenom si je tam pošlete, že jo. Takže tohle je pro dnešní díl vše, já děkuji za shlednutí a mějte se. Čau čau.